Dobrý den, přátelé. Dnes je čtvrtek 8. června a asi málo kdo si neuvědomí, že dnes má svátek Medard. Takže mnoho z nás hledí k obloze a úpěnlivě sleduje, zda bude či nebude pršet. A to z toho jediného důvodu, že jedna z dnešních pranostik stahující se k Medardu praví. Medardova krápě, nebo také Medardova kápě, 40 dní kape. Jenže ono těch pranostik k dnešnímu jménu je povícero. Napočítal jsem jich 23 a v podstatě všechny se vztahují ke 40-dennímu dešti. Ta, kterou jsem uvedl, je ta nejznámější. A protože uvádět všech 23, zvláště když jsou si podobné jako vejce vejci, považuji za zbytečné, tak jsem z těch 23 vybral dvě, které se obsahem trochu liší. Ta první, kdo na medarda zasívá, hojnost lnu i zelí mívá. A druhá, jasný den na medarda tiší rolníkovo naříkání. No a abychom ty parnostiky o počasí završili, tak přidám ještě teplotní rekordy naměřené v pražském Klementinu k 8. červnu. V roce 1837 naměřili pouhých 5,5 stupně Celzia, Zatímco v roce 2014 to bylo 33,4 stupně Celsia. No a po poněkud jiném začátku dnešního monitoru se vrátíme k zajetým kolejím. Jméno Medard se dnes u nás užívá jen zřídka, možná je na češtinu příliš tvrdé. Muž jménem Medard může být dle významu svého jména udatným silákem, častěji však bývá spojován s počasím a deštěm. Snad proto nemá jméno Medard ženský protějšek. Toto jméno se užívá i ve slovenštině, němčině nebo polštině. Francouzská podoba jména je Medard, španělská a italská Medardo. Maďarskou mutací je Madard. Mužské křestní jméno Medard má germánský původ. Vyvinulo se ze staroněmeckého jména Matahard, respektive německý slov Macht s významem moc a síla, a Hardus s významem hrdý. Jméno se tak překládá jako mocný, silný, udatný, ale také jako tvrdý nebo přísný. Můžeme také říci, že Medard patří mezi svaté, takže svatý Medard je patronem sedláků, pastýřů, vinařů a sládků, ale také vězňů. A dnes je navíc také pomocníkem meteorologů. Podle statistik z roku 2016, protože od té doby ministerstvo vnitra toto sledování zrušilo, nep má s pravděpodobností hraničící s jistotou na práci jiná sledování, nejsou již další statistiky k dispozici tak můžeme říci, že v té době bylo u nás medardů 36 a tudíž bylo na krásném 1740. místě, co se týče četnosti výskytu u nás. V té době byl věkový průměr u nás žijících medardů 20 let. No a protože je jméno medard spojeno s deštěm, potažmo vodou, tak dnes je navíc Mezinárodní den oceánů. A spolu s Medardem má dnes svátek ještě pěva. Těch je podle stejných statistik o čtyři více, tedy čtyřicet, a jsou o 140 míst před Medardy, takže pěvy okupují krásné 1660. místo. A protože jméno pěva je v skutku zajímavé, taky k němu dodám pár slov. Staré české kalendáře uváděli ženské jméno pěva také v podobách pěvuše nebo pěvuška. Jméno bývá pokládáno za český ekvivalent jména Kaliopé, které se vykládá jako pěvkyně nebo krásně zpívající. Popřejme jak pěvám, tak medardům vše nejlepší k jejich dnešnímu svátku a pojďme pootevřít malé historické okénko tak například v roce 1216 zrušil s něm v Praze dosud platný tzv. stařešiný zákon z doby Břetislava I. a zavedl právo primogenitury, to jest právo prvorozeného syna panovníka, na trůn. Roku 1786 začala gigantická osmiměsíční erupce islandského vulkánu Laky která způsobila přímo i nepřímo skrze následný hladomor, smrt čtvrtiny obyvatel ostrova a výrazné ochlazení na celé severní polokouli. V roce 1860 došlo k výbuchu metanu na dole Františka na Brněnsku, při kterém zahynulo 53 horníků. V roce 1970 bylo uneseno letadlo československých aerolinií, kdy skupina osmi lidí s dítětem přinutila posádku letu Karlovy Vary Praha přistát v Norimberku. Nikdo nebyl zraněn. K témuž došlo v roce 1972 ovšem letadla Soft Air. Tady byla skupina desetičlená. Ve snaze emigrovat do západního Německa zastřelila kapitána letadla Jána Mičicu a druhého pilota donutila k přistání ve Vajdenu. Stalo se tak na trase Mariánské lázně Praha. A nakonec jsem si nechal rok 1942, ač se musím v časové ose vrátit. Toho roku byl publikován román 1984 anglického spisovatele George Orwella. Jak všichni kol dokola víme, je nám jasné, že George Orwell byl vizionář a jeho román je dnes více než aktuální. Něco končí a něco začíná. V našem případě končí úvod a začíná plavba monitorů v mediálních vodách. Dnes je první na řadě Global Research a doktor Rudolf Hensel. Proč volíme politiky a vlády, které vedou válku se suverénními státy? To zbavuje lidi jejich základního práva na mír a svobodu, jsou vlády klikou oddělenou od lidstva? Úvod. Po přečtení dvou článků jsem si znovu položil otázku, proč my občané rok co rok volíme politiky a vlády, které jdou do války proti suverénním státům, například proti jaderné velmoci Rusku. Článek v Rianovosti. NATO plánuje přímou válku proti Rusku. A druhý článek je dokument Any Chapman Red Alert: Proč je Německo tak nakloněno válce, který byl pravděpodobně poprvé zveřejněn 24. ledna? Lid a jeho občané jsou takovou volbou zbaveni zprávy vlastních záležitostí, určování vlastních činů a péče o vlastní blaho. Proč by lidé neměli být schopni realizovat své vlastní myšlenky a uvádět do praxe své vlastní koncepty života? Mým požadavkem tedy zůstává: nikomu nepředávejte moc. A v otázce války a míru by měl mít poslední slovo lid. My lidé jsme schopni žít spolu bez válek a bez zbraní. Tajné plány NATO na vojenskou akci proti Rusku. Podle Viktorie Nikoforové, sloupkařky pro RIA novosti, americký časopis Newsweek informuje o tajných plánech aliance NATO vyrazit do války proti Rusku. Tyto plány mají být přijaty na příštím samitu NATO, který se bude konat ve Vilniusu ve dnech 11. a 12. července. Doslova píše – Oficiálně program samitu uvádí pouze šest úkolů pro blok v souvislosti s konfrontací s Ruskem. Jedná se o harmonizaci a koordinaci sil aliance na všech válečných scénách, dlouhodobou spolupráci se soukromými společnostmi v oblasti obrany, zvyšování výroby zbraní a střeliva a budování záloh pro případ dlouhodobé války. Nejsou to úkoly jen pro dnešek, otevřeně se přiznává, že realizace těchto cílů bude trvat několik let. Proč je německý mainstream tak posedlý válkou? Úvodní titulky dokumentu Anny Chapmanové říkají: Ken Jebsen, Liane Killing, Dagmar Henn, počet lidí pronásledovaných za své názory v Německu neúprosně roste. Každý, kdo poslušně nenásleduje protiruský a pro ukrajinský válečný kurz, má potíže. Proč je německý mainstream tak nakloněn válce? Ke konci píše. Ti, kteří se staví proti sebedestruktivnímu kurzu, obhajují mír s Ruskem a volají po ukončení evropského imperialistického expanzivního kurzu na Ukrajině, jsou různými způsoby umlčování, včetně trestního stíhání. Co se stalo s Německem? Proč a kam směřujeme? Proč se Berlín tak snaží uvalit sankce a podporovat Kiev na úkor vlastní ekonomiky a obyvatelstva? Kdo skutečně řídí zemi? A kdo manipuluje německým mainstreamem? Pravda je jistě taková, že Německo má velkou odpovědnost jak vůči předchozí generaci, tak vůči její mládeži. Povalečná generace udělala mnoho proto, aby se Německo po úderu Hitlera a hrůzách ruského tažení stalo opět respektovaným a ekonomicky silným státem. Válka proti Rusku se nesmí opakovat a měla by se to učit německá mládež částečně bez historie, jak u rodinného stolu, tak ve škole. Ve své knize Eichmann v Jeruzalémě Hanach Arentová reprodukuje citát Bertolda Brechta z roku 1933 v předmluvě: O Německo, bledá matko, jak uboze sedíš mezi národy, mezi obarvenými, vynikáte. Když lidé slyší řeči, které přicházejí z vašeho domu, smějí se, ale ten, kdo tě vidí, sáhne po noži. Když jsou vlády klikou oddělenou od obyvatelstva. Každé čtyři až pět let jsou v našich západních demokraciích skorumpovaní politici voleni do vysokých vládních úřadů a jsou považováni za vážené autority. Politici toto připisování okamžitě spojují s nároky na moc, vytvářejí vztah nadřízenosti a podřízenosti a vnucují svou vůli občanům, přesněji vůle či pokyny jejich klientů globální mocenské elity. Provádějí tak politiku na úkor pracující populace, která umožňuje miliardářské elitě v pozadí ukrást tolik miliard dolarů, že si mohou koupit téměř cokoliv a kohokoliv, od ješitných politiků až po skorumpovanou světovou zdravotnickou organizaci. Těmto vládcům nelze věřit nyní ani v budoucnu. Vláda neboli stát je souhen všech politických, zákonodárných, soudních a vojenských institucí, které zbavují lidi zprávy jejich vlastních záležitostí, určují vlastnictví činů, péče o vlastní blaho. Mají pak vládní politici určité morální vlastnosti, jako je moudrost, spravedlnost nebo nestrannost. Jsou tak mimořádně nadaní, že se dokážou postavit na místo celého lidu a lépe se starat o zájmy lidu. Jsou neomilní a morálně neúplatní, takže úděl kohokoliv lze rozumně svěřit jejich dobrotě. Vláci jsou každopádně ti, kdo mají moc vydávat zákony upravující vztahy mezi lidmi, mezi sebou a kteří mají mimo jiné pravomoc vést válku nebo mír s vládami jiných zemí. Kdo je staví na jejich vysoká místa? Vnucují se právem války, dobývání nebo revoluce? Nebo jsou vlády voleny všeobecným hlasováním, samozřejmě v uvozovkách voleny? ale to v žádném případě nedokazuje spravedlnost, moudrost, schopnost vyvolených. Často s ti, kteří umí lépe lhát, to říkal Tolstoj, a klamat lid. A obětována většina, kterou může být polovina voličů. Vlády se zpravidla skládají z majetných a těch, kteří jim slouží, proto jsou zcela ve službách majetných. Ti úplně nejbohatší z nich se ani nemusí obtěžovat být součástí vlád, poslanců nebo samotných ministrů. Stačí jim, že jsou jim k dispozici poslanci a ministři. Nikomu nepředávejte moc. Lidé mají od přírody nejen zdravou mysl, ale jsou také autonomní. Autonomie je stav a životní postoj k sebeurčení, nezávislosti a samozprávě. Je to schopnost vidět sebe sama jako bytost svobody a z té svobody jednat. S těmito zvláštními schopnostmi však lidé bez okolků předávají politikům moc rozhodovat o jejich životě a budoucnosti. Mnoho dospělých na tyto politiky reaguje jako děti v podobě magické víry v autoritu nekritické a zahalené náladami, pocity a přísliby štěstí. To má důsledky. Víra v autoritu nevyhnutelně vede k věrnosti autoritě, která obvykle spouští reflex absolutní duchovní poslušnosti a paralýzu mysli. Pokud se člověk pokusí stoupit do rozhovoru se spoluobčany o společensko-politických otázkách zjistí, že většině z nich brání v racionální myšlení vědomé či nevědomé strachy v podobě vnitřních psychologických bloků. Prostřednictví médií jsou pouze manipulování, udržování v nevědomosti a strachu. Pokud chce někdo se tohoto strachu zbavit a osvítit se, často zažije, že je těžké emocionálně i intelektuálně toho dosáhnout. Když už dospělí nedokážou myslet sami za sebe a racionálně soudit, předají rozhodovací pravomoc nemorálním politikům. Kam to vede, vidíme každý den. Proto požadavek nepředávejte moc nikomu jinému. Lidé mají poslední slovo o válce a míru. Pokud ti, kteří jsou u moci, již nerespektují zákony a práva tohoto světa, jako je Charta Organizace spojených národů, pak máme my občané povinnost tak učinit. Článek 1 Všeobecné deklarace lidských práv z 10. prosince 1948 uvádí: Všechny lidské bytosti se rodí svobodné a rovné v důstojnosti a právech. Jsou obdařeni rozumem a svědomím a měli by se k sobě chovat v duchu bratrství. V Mezinárodním paktu Organizace spojených národů o občanských a politických právech z 19. prosince 1966 článek 1 uvádí: Všechny národy mají právo na sebeurčení. Na základě tohoto práva svobodně určují své politické postavení a svobodně sledují svůj hospodářský, sociální a kulturní rozvoj. V tomto smyslu má lid poslední slovo o válce a míru. A měl by požadovat referendum. Teď pojďme do Anglie. Je tu Breibart. Anglie začíná testovat univerzální nepodmíněný příjem. V budoucnu se počítá s tím, že pod vlivem čtvrté průmyslové revoluce bude mnohem menší potřeba pracovní síly. I proto má být celosvětově zaveden základní nepodmíněný příjem. Časem, až by byla zrušena hotovost a tento příjem by byl vázán na digitální měnu, by bylo o to jednodušší ovládat masy. Prostředky z tohoto příjmu by byly poskytovány jen poslušným. V nedávné minulosti již některé země tento systém zavedly, ale ve směs se neosvědčil, například ve Finsku byl po nějaké době zrušen. Ve Švýcarsku se vůbec nepodařilo ho zavést, neboť byl odmítnut referendem. V současné době platí v Itálii, kde byl zaveden asi před pěti lety. Nyní s ním přichází Anglie, i když zatím jen v experimentálním režimu. Zkouška univerzálního základního příjmu bude poprvé vyzkoušena v Anglii, kde 30 lidí dostane měsíční příjem bez jakýchkoliv podmínek. Tento program, který bude provozován Moskovým trastem autonomy, vybere 30 lidí, kteří dostanou příspěvek ve výši 1600 liber měsíčně bez jakýchkoliv požadavků. Tento test se uskuteční ve městě Jare v severovýchodní Anglii a v oblasti East Finchley v severním Londýně, hlásí Sky News. Pilotní schéma také navrhne kontrolní skupinu, která neobdrží žádné peníze, aby výzkumníci mohli měřit dopad peněz na životy účastníků. Ředitel výzkumu v Autonomii Will Strong, řekl: Všechny důkazy ukazují, že by to přímo zmírnilo chudobu a zvýšilo blahobyt milionů lidí, potenciální přínosy jsou příliš velké na to, abychom je ignorovali. Odpůrci systému socialistického stylu však vyjadřují obavy, že poskytnutí univerzálního základního příjmu lidem by vytvořilo zvrácené podmínky, které by mohly mít masivní důsledky na trhu práce. Jiní poznamenali, že to, aby vláda takový systém uzákonila, by vyžadovalo zásadní přepracování daňových systémů a systémů dávek, stejně jako velký tlak na veřejné finance, které byly ve Velké Británii už tak dost pod náporem v době covidové krize, během níž vláda platila podnikům, aby zůstali zavřené a aby pracovníci zůstali doma. Výsledky předchozích studií také naznačily, že převody bohatství by mohly mít opačný výsledek než údajné ušlechtilé záměry zastánců. Například ve Finsku bylo zjištěno, že experiment s univerzálním základním příjmem nedokázal příjemce povzbudit k nalezení práce, přičemž vláda zjistila, že experiment se základním příjmem nezvýšil zaměstnanost účastníků během prvního zkušebního roku. Revize systému provedená Organizací pro hospodářskou spolupráci a rozvoj uvedla, že na to, aby si finský stát mohl dovolit tento celostátní program, by musel zvýšit daně o 30 OECD dále tvrdila, že univerzální základní příjem by ve skutečnosti zvýšil chudobu v zemi z 11,4 na 14,1 Dále je tu vzhled RU. Evropané čelí zběsilému americkému závodu na trhu s plynem. Ceny plynu skáčou sem a tam nejen v průběhu roku, ale i měsíců, týdnů a dokonce i jediného dne. Tento týden jsme zažili další skok. Cena během jednoho dne klesla o 25 další den se zvýšila o 10 Co se děje na evropském trhu s plynem? Burzovní ceny plynu v Evropě vykazují neobvyklou dynamiku. Nejprve vyskočili o téměř 25 během jediného dne, následující den v úterý dále rostly a v současné době se pohybují nad 335 americkými dolary za 1000 metrů krychlových. Krátce na to však ráno začaly pruce klesat a to téměř o 10%. Tisíc kubíků začalo stát méně než 300 dolarů. A dokonce úterního odpoledne cena klesla na 280 dolarů a 30 centů za tisíc kubíků, tedy o 55 dolarů. Co se stalo na evropském trhu s plynem? Ve skutečnosti se nestalo nic mimořádného, co by vysvětlovalo nárůst cen – i když analytici tyto důvody naznačili. Za prvé se očekává, že nízkou poptávku poplynu v Evropě nahradí rostoucí poptávka, která povede k vyšším cenám. Za druhé, poptávka poroste jak v Evropě, tak v Ázii, což znamená, že oba trhy budou soutěžit o objemy LNG a vzácná komunita bude zdražovat. A konečně, Německo je oficiálně v recesi a ani ostatní země eurozóny se nemohou pochlubit růstem svých ekonomik. Všechny tyto základy jsou platné a z dlouhodobého hlediska skutečně povedou k postupnému zvyšování cen plynu na evropském spotovém trhu. Nevysvětlují však současný 25% nárůst ceny. Co se stalo? Existují dvě možná vysvětlení. Za prvé, plyn tak prudce reagoval na rozhodnutí OPEC. Plus ještě více snížit těžbu. To by mohlo vést k nedostatku černého zlata a vyšším cenám. A dlouhodobé kontrakty na LNG jsou často navázány na ceny ropy, takže někteří kupci zemního plynu mohli začít nakupovat plyn na spotu, což vyhnalo ceny na burze nahoru. To je verze, kterou předkládá agentura Bloomberg. Další věcí je, že většina kontraktů na spotovém trhu je krátkodobá, navíc není navázána na ceny ropy. To byl účel liberalizace spotového trhu ze strany evropských regulátorů, zbavit se dlouhodobých kontraktů a ropy, jak tomu bylo v případě Gazpromu, za což byl evropskými úředníky neustále kritizován. Druhou verzi vyslovil Konstantin Simonov, Šéf Národního fondu energetické bezpečnosti. Podle něj se jedná o toto: Evropský trh se zemním plynem se jednoduše stává spekulativním povzoru trhu s ropou, který může kolísat všemi směry. Takové cenové skoky jsou důsledkem spekulativní her. Tento trh vytvořila sama Evropská komise a Evropané s ním nyní musí žít je to obchodování s akciemi. Každý chce vydělat peníze, takže je tu i spekulativní logika. Samotné společnosti přestaly hromadně nakupovat plyn v očekávání lepší ceny. Proto ceny začaly klesat. A v tuto chvíli spekulanti čekají na vhodný okamžik, aby nakoupili další futures kontakty na plyn za nižší cenu, aby je prodali, jakmile cena vzroste, uvedl Igor Juškov expert z finanční univerzity při vládě Ruské federace a Fondu národní energetické bezpečnosti. Skutečnost, že ceny pod 25% nárůstu hned druhý den klesly o 10% naznačuje, že někteří spekulanti se zbavili cených papírů, aby si zajistili zisky z rostoucí ceny. V EU se jedná o poměrně nový fenomén. Dříve byl spotový tech malý a ceny tolik nekolísaly, Ruský plyn, který se dodává potrubím na základě dlouhodobých smluv s relativně předvídatelnými cenami, bránil tak dramatickým cenovým výkyvům. Nyní se objemy plynovodů Gazpromu snížily o téměř 130 miliard kubíků ve srovnání například s rokem 2021, kdy se na základě dlouhodobých smluv dodávalo 160 miliard kubíků a podíl krátkodobých kontraktů na evropském dovozu se zvýšil. V důsledku toho se zvýšila spekulativní složka výměny a vzrostla volatilita. V tomto ohledu byl Gazprom skutečně jakýmsi zásadním faktorem, který trh do značné míry stabilizoval. Zaručoval totiž jakýkoliv objem dodávek, byl to zaručený dodavatel. Teď už není, takže rizika pro evropské společnosti se zvýšila, řekl Igor Juškov. Nakonec Evropané získali volný, liberalizovaný trh s plynem, přesně jak chtěli a jak si přáli. Jediná věc je, že za něj musí zaplatit. V loňském roce se ceny plynu vyšplhaly na 300 až 2000 dolarů. V roce 2023 se ceny plynu během několika měsíců snížily o více než polovinu ze 700 až 800 dolarů na současných méně než 300 dolarů. A to ještě není hranice. Podle Juškova se ceny mohou snadno zdvojnásobit na 600 dolarů, jakmile region zasáhnou letní vlny veder, jako tomu bylo loni a předloni v létě. Faktor počasí se stává jedním z klíčových pro ceny plynu. Pokud přijde vlna veder, ceny půjdou nahoru. Pokud je bezvětří, ceny rostou ještě více. Pokud je naopak větrné počasí, větrné elektrárny pracují efektivně, vyrábějí více energie, což znamená, že se může spotřebovat méně plynu. Poptávka po plynu klesá, ceny jdou dolů, řekl Juškov. Dalším faktorem je konkurence s Ázií v oblasti LNG. Poptávka po plynu obvykle roste současně v Evropě i v Ázii. Začíná cenový boj o získání tankerů s nedostatkovým LNG. To zvyšuje ceny na obou trzích. I to je pro Evropany nový normál, řekl Juškov. Jakmile se cena plynu v Ázii zvýší o 2 miliony britských termálních jednotek nebo více, dodavatelé LNG se vykašlou na Evropany a odvezou zboží do Ázie, řekl. Jakékoliv nízké makroekonomické statistiky, recese, pokles průmyslové výroby se projeví i v burzovních cenách plynu. Jinými slovy, Evropa vytvořila trh s plynem, jehož cena závisí na nepředvídatelných spekulantech, na nepředvídatelném počasí, na situaci v Ázii, na její vlastní ekonomice a geopolitice. Proč se Evropská komise snažila vytvořit trh, který je vysoce volatilní, nepředvídatelný a přeplácený? Protože se evropští úředníci spletli. V hlavě si namalovali růžový obrázek ale ve skutečnosti se jejich očekávání nenaplnilo. Evropané předpokládali, že to bude na pozadí přebytku nabídky na trhu, ale v praxi se ukázalo, že LNG je na trhu naopak nedostatek. Evropané tento tržní model vytvořili v domění, že na trhu bude kupující a o trh budou soutěžit prodejci. Nakonec se však stal správný opak. O dostupné objemy na trhu soutěží spotřebitelé, a tento model trhu bude trvat ještě dlouho. Jsme v polovině dnešního monitoru, tak pojďme domů. Miroslav Kavej na Pokecu 24 píše Minister zahraničních věcí Jan Lipavský se přidal k dlouhé řadě vládních šiřitelů poplašných zpráv. Na semináři k bezpečnostní strategii České republiky ze dne 6.6.2023 mimo jiné uvedl, Česko dnes není v bezpečí. Hrozba přichází kromě Ruska i z Číny. Uvedené vystoupení našeho absolventa Pražského institutu bezpečnostních studií člověka mnoha nelichotivých přívlastků je dalším z řady, kdy ve skutečnosti přednesl referát americké ambasády. Je pokračováním šíření poplašných zpráv, které odstartoval více než před rokem premiér Fiala prohlášením, že jsme ve válce s Ruskem, následujícího náčelníka generálního štábu armády České republiky, generála řechku a dalších progresivní, vždy připraven k prosazování amerických zájmů a mezi veřejností oblíbený minister Lipavský. Na jehož nedávnou ohlášenou veřejnou besedu v Broumově mělo přijít cirka pět zájemců, tentokrát udeřil na hlavičku. Jen místo dalšího strašení a vyvolávání strachu by mohl neskušený diplomat sdělit, ve kterém letopočtu naposledy Čína zaútočila na evropský nebo americký stát. Neplatí to snad ale obráceně. A nebyli to snad rusové, kteří se v 90. letech minulého století stáhli z východní Evropy a současný neklid je tak z důvodu neustálého rozšiřování a roztahování na to směrem k ruským hranicím. Bohužel západní progresivní politikové stále slabšího západu mají neustálé nutkání povýšenecky radit ostatním vazalským státům, co a jak dělat, Včetně přijímání neoliberálních hodnot západu. Nechtějí si připustit, že se schyluje k válečné světové katastrofě, zpočátku zatím probíhající daleko od amerických břehů. Pokud dnes, podle vyjádření Lipavského Česko, není v bezpečí, je to pouze zásluhou koordinovaných kroků současné vládní Sebranky mající svou ochranou podporu u agenta Pávka a západních mocností vůči Ruské federaci. Nebo je snad například nedávná výzva Markéty Pekarové Adamové přednesená v litevském Vilniusu na setkání předsedů parlamentů členských zemí NATO ke zrušení zakládajícího paktu Rusko-NATO jejím vlastním nápadem? Touží po rozmístění jaderných zbraní naši občané nebo krvelačné dámy typu Černochová a Pekarová Adamová. Neudělala Jana Černochová díky podpisu vazalské obrané smlouvy mezi Spojenými státy a Českou republikou z naší republiky 51. stát USA poté, kdy de facto propůjčila na věky naše území americkým vojenským mírotvorcům. Česko samozřejmě není ve válce, je v nebezpečí a politici a jejich rodinní příslušníci z vděku k Ukrajině v době stále více skloňovaného slova mobilizace zcela jistě armádní řady rozšiřovat nebudou. V nebezpečí je pouze z důvodu vystrašených pro amerických patolízalů, snažící se zdůvodnit svoji neschopnost vládnout a vést vlastní zemi k prosperitě, vycházejíc z osvědčeného postupu, že jen člověk, který žije v permanentním strachu, je loajální režimu. Není pochyb, že po ukončení probíhajícího konfliktu na Ukrajině mezi NATO a Ruskou federací dojde k novému uspořádání světa s upadajícím vlivem západu. Některé mocnosti svůj vliv ve světě posílí, jiné naopak oslabí. Česká republika na vybranou moc nemá. Je to návrat k azimutu při prosazování našich zájmů na všechny světové strany, zvláště za situace, kdy v přípravě na válku s Ruskem cpeme všechny i ty neexistující prachy do zbrojení, kdy se zavazujeme v rámci EU k dalším půjčkám ve prospěch zbrojení a válečného konfliktu na Ukrajině, kdy signalista Fiala, prodejkyně mobilů Pekarová, traktorista Jurečka a ministrině války Černochová a další každým dnem pokračují v astronomickém zadlužení naší země a jejich několika dalších generací. A máme tu komentář Štěpána Chába z krajských listů. Jdeme šetřit, no ale až na přes Zbyněk Stanjura, miláček davů a financ našeho zadlužování, vyhlásil se zbytkem vlády po roce a půl u korítka velké šetření. Začal u seniorů a pak to vzal šmahem přes celou společnost. A je to v pořádku. Škrtat se musí, šetřit se musí. Jenže jak se šetří a škrtá? Pomalu, málo, na blbých místech. Zjednoduším to. Kdybych se ocitl na hranici domácího rozpočtu a hrozilo, že nedožiju výplatního termínu, začnu šetřit, stejně jako Stanura. Očešu sebe, dětem uberu dobrotek a výdobytků civilizace, nakoupím nuzněji, uvařím levněji, začnu improvizovat. Na mnoha místech a v mnoha životních etapách vyzkoušeno. Funguje to. A udělám to okamžitě, protože jsem si vědom toho, že když si půjčím na provoz, ten další provoz bude pro příště o to delší protože okrášlený o úroky. Vláda Petra Fialy, člověka roku a vrchního bludaře z vily, je u kormidla od 17. prosince 21. Utekl tedy rok a půl od doby, kdy předvolební hitmakersi oškrcení rozpočtu a šetření pro budoucí prosperitu usedli do křesel, a všechno začalo jít na jejich triko. Hit o pravicovém šetření se nekonal. Rok a půl vláda prosedila se založenýma rukama. Dobře, ne, ne, nacazuju. Jak řekl premiér Fiala po představení konzolidačního balíčku. Je to nejpromyšlenější zákon, o kterém dumali ty naše zvolené hlavy bezmála rok? na což ho po týdnu kritiky ze všech stran republiky doplnil financ Stanjura, že balíček má své chyby a bude se muset dopracovat. Jako kdyby nebylo celý rok a půl zcela očividné, že stát a jeho finance se řítí z útesu, že by šetřit bylo vhodné, kdyby vláda Petra Fialy už v lednu 2022 po rozkoukání se v kancelářích a jejich vysvěcení po bývalých ministrech, jako to udělala TOP 09 v poslanecké sněmovně, která dostala kanceláře po komunistech, kteří s nepořízenou ve volbách sněmovnu opouštěli? Už v lednu 2022 měl Stanjura stanout před kamerami a podporován s poceným premiérem referovat o tom, kde se začne škrtat pozvolna, aby z toho nebylo politické ani společenské mrzení. Před volbami byli oba plni nadšení z toho, jak Českou republiku vrátí na mapu světa, jak to všem ukážou, jak je ten babiš blbý, protože to neumí a neumí a nic než neumí. A co máme místo toho? Po roce a půl od nástupu do vlády předstoupila vláda s jakýmsi výtvorem bez chuti a bez omastku, který trochu šetří, ale ne dost, navíc na špatných místech, protože třeba ty ušetřené dotace v zemědělství a průmyslu půjdou proti konkurence schopnosti našich producentů, zahraniční producenti si dál budou užívat štědré národní dotace. Strašně pozdě, rok a půl od nástupu a navíc s odkladem někdy k novému roku, Protože se to všechno musí ještě dodělat, domyslet a doškrtat, nebo spíš škrtat marketingově naplánované škrty. Jak je možné, že kabinet vedený pravicovou, v úvozovkách pravicovou ODS, měl v dubnu a květnu 2023 nejhorší, tedy nejvyšší sekeru v rozpočtu od počátku historie našeho samostatného státu? Protože babiš, Zní z ODS a od přidružených ochotníků, protože Putin zní z tého šribníku z pěti kapry. Nezazní ani zmínka o tom, že Stanura v lednu 2022 nestál před kamerami a nezačal národu ukazovat to, o čem celá ODS před volbami tak plameně křičela v televizních debatách. My dáme veřejné finance do pořádku. Jenže teď už je zcela očividné, že neměli žádný plán. Nebo bylo v plánu, že se staneme prakticky ve všem nejhorším z Evropy? Že budeme mít nejdražší energie, největší reálných mest, největší v inflaci a největší blbce ve vládě? Pokud to plán byl, tak pardon, gratuluju, vede se nám výborně. Babiš zasekl do rozpočtu neskutečnou sekeru, ale přišel mu covid, celý svět se na dva roky pomátl, Babiš s ním tudíž musel zavřít celý průmysl, poslat lidi domů a všem platit a platit, aby se to tady nezměnilo na detašované pracoviště Zilvara z Chudobince. To vše za halasného pokřiku tehdejší opozice dnešní vlády, která v tu dobu křičela, že Babiš škudlí na lidech a má jim dát víc a ještě víc. A tak Babiš dával. Fiala nemusel zavřít žádnou fabriku, naopak průmysl, výroba i prodej se po dvouletém covidovém škrcení rozjeli s dvojnásobnou vehemencí, hlad byl obrovský. Chudnul na tom stát, ale kdeže? Pakoval se i na tom, jak nechal rozjet Klondike s energetikou, jak se rozjel průmysl, jak mu utěšeně rostla inflace a výběr daní. Přesto fialova vláda získala nelichotivé prvenství v letošním dubnovém i květovém rozpočtovém schodku za historii té naší psyny nebo psinky ve středu Evropy. Ano, přišly k nám hromady upechlíků z Ukrajiny. Ale i tam jde cítit jisté selhání vlády, která měla propadnout příchozí za pačesy a nadspat je do práce, neje vzít za ručičku a předhánět se s Německem v rozdávání dávek. Jedno mě na té ekonomické stránce Stanurova životního skoku přes macochu ale těší. Sice se státní kasa potácí o berličkách a pro chůzy si musí píchat doping ve stále větších a větších dávkách půjček, a na ně navázaných úroků, ale má to jeden pozitivní dopad. Čím více se zadlužíme, tím více se vzdalujeme legální možnosti přijmout jako měnu euro. Protože do eurozóny je jině s čistýma nohama. Na to máme v Unii paragrafy. I když i na ty se kašle, když se to hodí, kudy to jen jde. CZ24 uveřejnili tento text Petra Markvarta. Nejhloupější slogan zločineckého fialového režimu Patříme na západ. Patrně nejhloupějším sloganem mocenské kliky současného režimu je heslo Patříme na západ. Mimo děk vypovídá mnohé o duchovní úbohosti a hlouposti svých autorů a proponentů, Především proto, že je zcela nepravdivý, a to hned z mnoha příčin. V době, kdy západ Evropy formovalo římské a západořímské impérium, ležely naše země mimo jejich hranice. U nás se tedy římské právo a kultura prosadili až mnohem později a zprostředkovaně. I první restaurace impéria v podobě Karolínské říše se našim zemím vyhnula, a skončila před naším pohraničním hvozdem. Státoprávně nás okrajově zasáhla až ta druhá Otonská, a to pouze proto, že její centrum bylo geograficky v těsném sousedství našich zemí. Mladý český stát, kterému německé císařství ještě dlouhá léta upíralo jak skvětskou, tak i duchovní suverenitu, však přesto šel svou jedinečnou cestou. Nakonec se přes desítky porušených privilegií, slibů i smluv obojího domohl. Ve jménu toho, že takzvaně patříme na Západ, jsme se vzdali vlastní energetické a surovinové i obchodní politiky, stala se z nás pouhá odmocnina vlastní ekonomiky. V době, kdy vzniká nový ekonomický řád a multipolární svět, se stále křečovitěji držíme trosech potápějící se lodi západního vlivu vybudovaného na anglosaské brutalitě, rabování kolonií, včetně té české, soustavném porušování a ohýbání smluv a slibů a dominanci dolarového podfuku. Kdo by se chtěl být jen podívat jiným směrem, je i hned ostrakizován, okřikován a tupen mediální žumpou a politickými prostitutkami. A těm patří i můj závěrečný vzkaz. Nejenom, že na ten západ nepatřím ani já, ani lidé v této zemi, ale nepatříte tam ani vy. Vy totiž zničíte poslední zbytky naší suverenity a státnosti a odevzdáte tuto zemi bruselským úředníkům, krachujícímu euru, zelenému, inkluzivnímu a genderovému šílenství, tak vás ten západ odkopne stejně, jako to historicky provedl všem užitečným hlupákům před vámi. Patříme tam, kde jsme už bezmála půl druhého z tisíciletí, do středu Evropy mezi sousední a příbuzné národy, s kterými jsme sdíleli historické osudy. Patříme do české kotliny s moravskými úvaly a sleským pohraničím. Mluvíme starobilým a košatým jazykem našich předků, kteří tuto zemi osídlili a předávali ji svým potomkům, až se dostala do našich rukou. Jak s ní naložíme? Je pouze na nás. A je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Kam momentálně směřuje vyspělost západu? V době socialismu jsme částečně vzhlíželi k západu a obdivovali jeho technickou vyspělost a demokracii. O Německu jsme si říkali, jak dobře na tom je, a srovnávali tehdejší Mercedesy s našimi Škodovkami. A o USA jsme věděli, že jsou o 20 let před obdivovaným Německem. Možná to byla i pravda, bohužel šlo o velmi povrchní analýzu, ze které však mnoho lidí stále žije. Politici nám po roce 1989 slibovali, že západ brzy doženeme. Ve skutečnosti ten hon za západní životní úrovní je jakýmsi falešným závodem. Velmi rychle se Češi dokázali posadit do nejdříve ojetých, později i nových BMW, Mercedesů a Audin, začali si stavět v celku hezké domy, cestují po zajímavých destinacích a jejich dovolené příliš nezaostávají za úrovní těch zahraničních turistů. Dokonce už většinou naši soukmenovci necestují s konzervami a dokážou se pěkně finančně odvázat. V tom jsme západ už dohnali, i když za skutečně vysokou cenu. Tou byl rozprdej všeho, co mělo nějakou hodnotu, zdání se pozice průmyslového lídra v RvHP a tím i ve střední a východní Evropě. Jistě na Německo to nestačilo, ale mohli jsme být nyní na úrovni Holandska, Belgie či třeba Švédska. Místo toho jsme se posunuli do role závislé evropské země, o níž sami říkáme, že jsme montovnou a skladem Evropy. Nic nevytváříme, nebudujeme a nevyrábíme. Z kdysi hrdé made in Czechoslovakia se vypařilo kouzlo a z českých výrobků už dávno svět nějak na zadek se neposadí. S výjimkou naší elektřiny, kterou Německo akutně potřebuje a za skvělou cenu i nakupuje, toho už moc světu nabídnout nemůžeme. Uplynulo 34 let od tzv. sametové revoluce a v řadě nám blízkých západních zemí většina lidí ani neví, že existujeme a kde se nacházíme. Do nedávna úspěšné Škodovky mají ve Francii za Německé a Českou republiku si pletou s Čečenskem či Gruzí. Ve Velké Británii je to podobné a Němci nás berou jako své bývalé a budoucí území. Američané zase vnímají Evropu jako kolonii, ke které postupně přidali další státy z kdysi nepřátelské varšavské smlouvy. Stát po státu si přivlastňují a nakonec se chystají na Rusko. Současná situace na Ukrajině je toho důkazem a rozhodně nejde o ruskou agresi, ale o obranou akci s výstahou. Nedejte se zmást výkřiky seznamu pro liberální pětikolky a Mirky Němcové. Rusové vědí, co a proč dělají. Sice se téměř 80 let po skončení druhé světové války znovu učí válčit, možná to místy zadrhává, ale jsou vysoce efektivní a už nyní z nich musí mít USA válčící po celou svou historii respekt až strach. Především z raketového vojska a jaderného arzenálu. Navíc rusové mají v čele dostatečně silnou osobnost, která možná s jistým vypětím sil dokáže udržet horké hlavy v klidu, ale zároveň si uvědomuje svou zodpovědnost vůči lidstvu. Ostatně je hlavou Slovanů a tím i národa s největší územní působností na světě. I v tom anglosasové zaostávají. Vraťme se k té životní úrovni. Naše je někde na světovém průměru, o tom není třeba diskutovat za současné vlády klesá, což připisujeme tomu, že je stát rozprodán a rozkraden, takže už není z čeho brát a přecházíme na život na dluh. Jsme blízko Řecku, které i přes krásné moře a možnosti čerpat ve velkém z historie a turismu skončilo v područí německých bank. Problém je v tom, že svět se kolem nás mění a je více měřítek, které je třeba brát v úvahu. Západ manipuluje smyslí lidí a operuje z HDP na hlavu, ekonomickými grafy a technologickými vymoženostmi. USA byly dlouho vzorem pokroku, ale je tomu opravdu tak. Srovnejme si americká, čínská a ruská velkoměsta. Čína udělala neskutečný pokrok a po městech mění i svůj dosud za ostalý venkov. Azijský smysl pro pořádek je momentálně úderným nástrojem a pracovitost zase způsobem, jak jít ku předu. Navíc státní represivní složky fungují a Číňané jsou drženi na úzdě. Díky tomu dokážou zachovat jistou úroveň a pořádek i mezi plepsem. Demokracie v Číně neexistuje, ale jinak to tam funguje a důležitost Číny je pro svět evidentní. Oproti tomu Rusové se zase zvedají. Kontrast mezi venkovem a městy je markantní. Demokracie je větší než v Číně, ovšem zase ne taková, aby si každý dělal, co napadne. Technologie z Ruska nejsou většinou tak nažehlené, ovšem jsou tvořeny tak, aby vydržely drsné podmínky a zacházení. Rusové mají obrovské zásoby zdrojů, takže co nemají, to si koupí. Po nástupu Putina se však mění a jeho spojení s Čínou po stránce technologické a ekonomické může zvalcovat zbytek světa a především Evropu. Ta se Green Dealem a sankcemi vůči Rusku bez tak dostala na pokraji sebezničení. Pokud jde o USA, tedy nejzadluženější stát světa, porovnejte si velká města a život v nich. Čína technologicky Spojené státy předčila díky moderní výstavbě a pořádku. Ani Moskva či Petrohrad nezaostávají, byť jde o historicky starší lokace. Stačí vnímat rozdíly mezi New Yorkským a Moskevským metrem, jeho vzhledem a čistotou. Přidejte Londýnské či Pařížské, to abyste pochopili, kde je větší míra lidské inteligence a schopnosti nechovat se jako prase. Na nejvyšší úrovni mohou rusové připadat jako méně vychovaní, což je dojem vytvářený záměrně, spíše jsou drsnější a přímější. V nižších vrstvách hledat rozdíl mezi americkou spodinou, narkomani, bezdomovci a géta různých národností a ruskými mužiky držícími láher s vodkou je už složitější a jisté je, že tam v množství problematických lidí vedou spojené státy. Tvrdit tedy, že svět je na tom pořád tak, že USA jsou navždy líderem a Rusko a Čína je budou stále jen dohánět, je naprostý omyl. Blíží se bod zlomu. Bude zajímavé sledovat vývoj a můžeme jen doufat, že nejsme na špatné straně. Respektive asi jsme nepoučitelní a přechod k vysněnému západu se uskutečnil v době, kdy tento začíná kolabovat socializace rozvinutého kapitalismu je omyl, kterého se Západ dopouští. A my bohužel s ním. Evropa míří do úpadku a svět k válce. Rusko války neprohrává. Nenechte si tedy věšet bulíky na nos. Jako poslední je tu dnes časopis Argument a Jan Keller. Naše nepopulistická vláda Keller bez cenzury Jan Keller míní, že současná vláda dělá vše proto, aby lidu maximálně zkomplikovala život a nechala ho to ještě zaplatit. Opak by přece byl populismus. Současná vláda pěti kolečních stran označuje všechny ostatní strany a hnutí za populistické. O tomto slově se ve Wikipedii mimo jiné dočteme. Termín populistický či populista se v češtině používá také v pejorativním významu, ve kterém se termínem populista míní člověk prosazující údajně rychlá a líbivá, ale těžko uskutečnitelná a často až škodlivá řešení na složité socioekonomické problémy. Taková nálepka se však vymyká tomu, jak je populismus definovaný v odborné literatuře. Ponechme nyní stranou, že vláda v jejím čele stojí politolog používá slovo populismus jako hanlivou nálepku, nikoli jako termín definovaný v odborné literatuře. O úrovni odbornosti ministrů, včetně toho prvního, tento článek nepojednává. Zajímavější jsou jiné souvislosti. Jak všichni dobře víme, demokracie je vláda lidu, Demokratické strany by tedy měly, alespoň podle teorie, vůli lidu prosazovat. Problém je, že pokud by se o to snažili a vůli lidu by skutečně chtěli hájit, někdo by je mohl prohlásit za populistické. Je pravda, že současným vládním stranám se populismus v tomto směru vytýkat rozhodně nedá. Chovají se tak, jako kdyby o vůli či dokonce zájmech lidu nechtěli vědět vůbec nic. Jen stěží může být zájmem lidu život v podmínkách, kdy ceny prudce rostou a inflace sráží každým měsícem zase o něco níže životní úroveň. Podle vládních politiků je hlavním vyníkem inflace lid, který má k dispozici příliš mnoho peněz. Jediné, co proti moru inflace mohou ti, kdo nám vládnou udělat, je, že zase o něco zvýší příjmy alespoň sami sobě. Dále můžeme předpokládat, že lidu by se třeba líbilo, pokud by byl v lékárnách dostatek léků. Lid má navíc takovou povahu, že nechce za potřebné medicamenty nechat polovinu výplaty. Nepopulistická vláda na to může reagovat jedině tím, že celé sady léků lidem odepře a to, co jim ponechá, přesune do vyšší sazby DPH. Lid má tendenci preferovat rozumné ceny alespoň u základních potravin. Na tuto choutku mají vládní politici také jednoduchý recept. Minister zemědělství lidem poradí, aby chodili do obchodu jen v době výhodných slev a poradce premiéra jim doporučí, aby své rozmary ohledně základních životních potravin jezdili uspokojovat do sousedních zemí. Další slabostí lidu je, že by byl rád, pokud by jeho děti byly vzdělané. Nepopulistická vláda nemůže ustoupit ani v tomto bodě. A tak dostat se na střední školu začíná být velká věda. Nikdo z expertů totiž nemohl ani ve snu předpokládat, že silnější populační ročníky zaberou v učebnách více lavic. Řešení se hledá obtížně, jisté je jen to, že za čtyři roky se bude stejné překvapení opakovat u škol vysokých. Můžeme jen prognozovat, že pokud bude minister školství obměňován tak dynamicky jako doposud, Nabídla by strana stan v příštích čtyřech letech na tento post dalších sedm až osm vynikajících expertů. Dalo by se dlouho pokračovat. Všechno to začalo šíleně drahými energiemi, populisté by se snažili cenu energií snížit, aby se lidu zalíbili. Politici nepopulističtí jsou i v této věci zásadoví. Občanům se nepodbízejí, nechají je platit část přemrštěných cen přímo, Druhou část uhradí prodejcům zdaní od lidu vybraných. Zvýší tím sice zase o něco zadlužení státu, ale to nijak nevadí, protože lid to stejně zaplatí i z úroky. Bez tak je mezi lidmi zbytečně mnoho peněz, což víme zcela nepochybně z toho, že roztočili inflaci. Skutečně demokratické strany rozpoznáme tedy zcela bezpečně. Vládu lidu uskutečňují takovým způsobem, aby je nikdo nemohl podezírat z toho, že se snad lidem podbízejí. Sesílají na lid jednu ránu za druhou, snaží se mu život co nejvíce zkomplikovat a nakonec ho ještě nechat všechny ty patálie z vlastní kapsy zaplatit. Určitě to nedělají ze zlé vůle. Musí se tak chovat, pokud nechtějí, aby jim někdo nadával do populistů. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.